Ahoj, zdraví vás King od dalšího dílu ze série Farming Simulator 19. Máme tu 27. díl a zatím, jak to vypadá, budeme bojovat se samýma překvapeníma, protože například dneska se mě podařilo postavit malou budovu u benzínky, i když by to tam nic stavět nemělo. Problém je ten, že jsem vlastně odhalil, že ta mapa je pravděpodobně bugnutá a na spoustě míst nepůjde stavět. Ono možná ten problém byl i na té minulé mapě, co jsme byli s Dexlanem, jenom jsme ho neodhalili. Já doufám, že uvidíte sami, že jsem to tam nějak prověřoval, jenom tak orientačně, snad to bude v pohodě. Jenom říkám, mění se úplně taktika a plánování, bude to všechno trošičku jinak, než jsem si představoval. Dneska si samozřejmě spolu založíme a dokonce stačíme i už skoro za tmy osít jedno pole, aby jsme mohli pomalečku tu farmu začít rozjíždět, to znamená jak rostlinnou, tak živočišnou výrobu. Takže to je k tomu úvodnímu slovu. Rozhodně bychom měli vědět 100% do 30. dílu, jestli tu mapu lze využívat k těm účelům, co chceme nebo nechceme. Teďka ty další, ten díl ještě orientační, ty další budou zlomový. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Takže jdeme na to, co jsem dneska dělal. Vracíme se zpět na místo činu. Já jsem vám slíbil, že vás budu informovat o každém novém módu. Teď jsem si tady přidal potřebu k té benzínce, jestli to tam půjde postavit myčku. O tom jsem už mluvil, že to budu dělat trošku jinak, takže to jdeme do toho. Já jsem, když jsem tady skončil minulý díl, tak jsem se snažil tady postavit vepřín. Ani náhodou, ani ťuk. Tak se na to koukneme. Teď to můžeme vyzkoušet hned a zjistíme, jestli mám vlčí mlhu před sebou. Zelený jsem to měl předtím, víte, jak to bylo s tou farmou. Tak to jsem zvědavý. Já jsem si to vymyslel nějak. Za normálních okolností bych u obytného baráku nestavěl prasečák, ale máme tu slepičáka a krávy přímo za barákem. Takže beru, že ten statek je, že tam nebydlíme. Tak teď jsem zvědavý, jestli to půjde, tak to mě dojme teda. Ale jo, tak nevadilo by to, hlavně, že by to šlo. Ale je to takový zajímavý. To zkusím takhle. To kdyby šlo, to by byla paráda. Jenomže nejhorší na tom je, že jsem myslel, že tímhle tím si lehce ověřím, kde stavět půjde a kde nepůjde. Takže vlastně... A pozor, tak takhle, jasně, větší plocha ne. A teďka koukám, že tady kolem benzínky to bude to samý a budu nahraný jak... tak to je hezký. Tady to jde. No, bude to zajímavý, no říkám, budu se muset řídit podle toho, co mě mapa dovolí. Máme tu prostě nějaké omezení. Tohle se něco odpily, že jo, je to správně. Dívám se tak, no tak, otoč se tady to otáčení teda. Jo, tady je pila. Kolem pily zase jde. To je divný. Tady zase nejde. Tak to bude dobrá divočina. No, aspoň to sami vidíte na vlastní oči. No a já teďka musím teda úplně překopat koncept, takže se omlouvám, ale teď mě to zase rozhodilo, protože já jsem myslel, že kolem té benzínky půjde stavět. A jak jsme zjistili, tak jsme v pytli. Jak Baťa s dřevákama. Ale totálně. Takže tady na té straně vůbec až k obchodníkovi. A to můžu zapomenout. A tady přes ulici můžu. Jo. Vypadá, kdybych to tou cestou rozdělil, ale to je nesmysl, že na té cestě nic zvláštního není. Tady už to zase nejde. No, aspoň, že někde, jo. No, jdeme na zkoušku. Jestli jsme to udělali dobře. Jak jsem říkal, tady by teoreticky nemělo jít stavět a šlo. Já už tomu nerozumím, neřeším to. No.
benzínka, jak se sluší a patří. Se vším všudy. Tak to nám funguje. Tankovat, pak musím ještě taky vymyslet s tím dřevem něco, že jo. A to ještě je tím čas. No a máme to. Tady hod budou před farmou pole. Uvidíme s čím, to se ještě rozmyslím. No bednu s palivovým dřevem tu nedodělanou necháme tady. Zajedeme na benzínku. Zvědavej, za kolik za tu paletu naštípaných pařezů bude. To jsem opravdu hodně zvědavý. Tak to taky mohu umýt, že jo? Mám to jako čuně. Tisíc, to není úplně nejhorší. To opravdu není nejhorší. A takový ty provozní náklady na den úplně v pohodě, naštípaný je to za chviličku. A tam prodáme ještě další, doufám, že dvě palety, protože je to jednotný dřevo. Tak tuhle třetí paletu to nevzalo, takže jenom dvě palety za 400, nevím proč. Ale to muset udat někde jinde. Netuším. Já jsem si myslel, že je to stejný dřevo. Vlastně ono to není stejný dřevo, když ono to je ze smrku i z borovic, ono je to mix. To vždycky vezme jenom dvě palety. Aha, teď už je mi to jasný. No a teďka co vyvedeme tady s tím? No tady nám zbyde nic jiného, než z toho udělat prostě to pole. Tady uděláme pole. Historický okamžik. Jdeme dělat pole. Jdeme založit první naše pole tady. Teď si ho pěkně jenom tak vyznačíme, pak to musíme vzít pluhem. Aby tady byla možnost se někde takhle mohlo stačit. Nemusí to být nikterak extrémně velký. No řekněte sami, není to krásný pole? A radost pohledět. Ha, naše první. Tak podíváme se, co to po nás chce. Potřebuje to vápno, potřebuje to povorat, potřebuje to pohnojit. Super, takže potřebujeme něco na vápno, potřebujeme nějaký pluh a potřebujeme něco na hnojení. Není nic krásnějšího, než když se začíná, všechno úplně potřebujete. Dobrý, zařídíme. Tak přátelé, utratil jsem v obchodě necelý 2 miliony, všechno jsem si koupil. Začneme teda s vápnem, když to chce povápnit, to uděláme jako první. Já schválně nechám pracovat u dělníka, jestli bude mít nějaký tady problém s obracením, nebo jestli nebude trefovat to pole, uvidíme, když jsme ho založili, úplně fungonový. Uvidíme, jak se k tomu postaví. Jak to je široký ten, snad bude stačit. Tak se ukáž, pojedeš? A, tak nepojede. Budu muset já, nevím proč, vystačí to takhle, stačí. Tak to nezná, ale uvidíme, až to zhoráme. To mě docela překvapuje, chlapeček, že nechce makat, uvidíme. Máme podrývákem zhoráno. By to vlastně nemělo hlásit vůbec nic.
znamená vápno to nechce, orat to nechce, pohnojený to máme dvakrát, nevím, jak je to možný, ale píšou to tady, nebo ukazují to tady. No a jdeme na poslední práci, na setí. A rozhodl jsem se, že udělám pšenici. Ten důvod mám jednoduchý. Budu potřebovat slámu na podestýlku po zvířata. První věc. A druhá věc, mám tady vlastně slepičí farmu. Nikdy v životě jsem slepice na farmě, vlastně ani v reálném životě, jsem nechoval. Takže vůbec netuším. Ale předpokládám, že tou pšenicí se budou dát krmit. Už to vezme teda dělník, nebo taky ne? A pozor. To už nejsem já. To jede samo. Takže konečně. Takže po té orbě si to teda zaznamenalo. Doufám, nechci to zakřiknout. Uvidíme, jestli to projede celý bez ztráty kytičky. Tak jsem si koupil kohouta a dvě slepice a dvě krávy, abych se na to podíval. Krávy tam jsem viděl, ale kohout, slepice, tam je to jasný. Takže super, takže my můžeme pšenici ječmen, takže můj odhad byl správný, super. A kráva vlastně jakmile sklidíme úrodu, oni nám neumřou hlady teďka, nebudou ani spokojený, ani nespokojený, ani čistý, ani nečistý. Zatím jako kdyby nebyli. Koukneme se tady, jak to vypadá, dobrý. Takže jakmile my tady sklidíme, budeme mít vlastně slámu, trávu, mám celý valník, to už jim můžu dát a seno si uděláme. Tady ty dva pruhy zatím nechám na trávu. A sklidíme pšenici a budeme moct už krmit i drůbež. Takže já jsem rád, že ten pracovník to odjel absolutně bez jakýkoliv problému. Všechno v pořádku. Už je taky spousta hodin. Tady máme tmu, 8:45. V reálu mám o 4 hodiny víc. Ale chtěl jsem to, aby to bylo zase tý přes noc a aby mohla, jak se říká, lidově tráva růst přes noc a my půjdeme spinkat. No a má to hotový. Je šikovný, malý je šikovný. Nechám to zatím tady. Nebudu to řešit, pak budu řešit nějaký přístavek nebo kam to dáme. To si teprve rozmyslím, zatím to nechám tady. To vůbec nikomu a ničemu nevadí. No. Krásná práce, takže nevím, že jsem stačil do večera postavit farmu, což jsem chtěl, jestli si pamatujete. Ale stačili jsme i udělat pole a udělat všechny práce. V těch barákách je opravdu lepší ten vnitřní pohled. Já vím, že kvůli natáčení to asi není dobrý, ale já jsem takhle zvyklý. Očkejte, vlastně. Tak, to je klid. Boží ticho. No. Přátelé, to je nedostatek, by to byla jedna cimra. Nechápu to, by tam byla z postelí. Takhle zůstat na verandě. A máme tu závěr 27. dílu. Já teda musím říct, že jsem trošku zaskočen tím bugem té mapy, že někde to jde, někde ty terénní úpravy nejdou. Doufám, že ten rychloprůzkum, co jsem si dělal pomocí toho modelování, že bude pravdivý. Snad to půjde nějak udělat, aby jsme mohli tu mapu aspoň využívat z té části, že mě to nějak neomezí, že nepůjde realizovat spoustu věcí, pak by to nemělo smysl v tom dál pokračovat, ale nechci to vzdávat, uvidíme. Snad nám budou stačit ty místa, které tam někde jsou, ke kterým se musíme dopracovat. Doufám, že hlavně na nich půjde opravdu stavět, jak si myslím.
Takže to se dozvíme příště. Co bude dál, teďka nevím. Já se vyspím a další den ráno měli bychom, počkáme samozřejmě, až bude úroda. Budeme potom muset začít s tím krmením, musíme navozit nějakou vodu, budeme muset udělat věci kolem zpracování trávy, takže příště určitě, jak jinak u farmingu, než zase jenom práce, práce a zase práce. Já vám všem děkuju za sledování, mějte se krásně a King se s váma loučí. Čau, čau.